Tu se zaš vydejka a dneska už vydejku z našeho Tycoonu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme Donut Factory Tycoon, jak můžete za mnou vidět. Dneska s Martinem si budeme stavět oba dva svoje vlastní donutí farmy, nebo farmy ne, ale prostě firmy, jednoduše. Továrny. Jsem tak... Ano, to je to slovo. Já jsem jenom na to koukal, na ty obrázky z toho a vypadá to fakt super, protože tam bude daleko víc konvejerů, než tady můžete vidět za mnou v té, jak tam je jenom jeden. Bude tam daleko víc, co jsem teda tak viděl, jenom doufám, že to nesklame, nebo je to úplně totálně jako jiný, jak stejný, nebo jak to známe. Takže máme se rozhodně na co těšit a bude to v tom stylu, že klasika, že prostě kdo udělá ten, kdo si otevře ten poslední, tu poslední věc nahoře, což tady mám tady teda koukám, je Personal Rainbow, což trošku nechápu, co bude, jestli to bude jako Rainbow. Jakože možná budeš mít za sebou duhu. Aha. Já myslím, jestli to náhodou nebude jako ten duhovej donut, víš, jako tak, jo, nebo takhle, to je, nevím. To je taky možný. No, uvidíme, nicméně, vrneme se na to a samozřejmě tady budeme nějaký zase tutoriál, co chceš, Martin, chceš růžovou nebo černou, je to na tobě. To, ty si vyber. Je to je... Oh. Ne, prostě, zkusíme to takhle, když jsme jeli like určitě, jak to znáte, chcete se další Tycoon a už jsme tady, jo? Jdeme se o to vrhnout, koukám, že nevím, kde to máme zapnout jako prvně, tamhle? Asi jako vždycky, collect money, zatím to mám nula, nevím, jestli to zapíná, kámo? No, nejmenší tušení, počkej, já si jenom musím hodit resource pack. Jo. Kambos production, to tady máš jim dát tu páčku, tam máš redstone lampu a můžeš tady dát normal production, zapneš to a ono ti to automaticky začne něco produkovat, ale jo, nevím, jo, jiný moment, mě se nevím, ještě načítá co? Ten resource pack. Jo, no. v pohodě, já jako tady zatím jako nevím ještě jako co se jako tady dělá, jako tím, že jsem to zapnul, podle mě tady se rozjel ten konvejr, ale problém je, že tady žádný jako... Žádný dropper není a Martin to leftnul. Mě to crashlo. Tak jo, lidi, máme to tady, Martin už tady teda je a už jsem tak nějak plus minus zjistil teda co a jak máme teda jako dělat. Máme tady na začátek si koupit jako nějakýho zaměstnance, který nám tady bude, on to je zombík, nebo prostě ten, ten husk, nebo, když koukám, co ti to tam dává, kámo, na ten konvejer? To vypadá jako těsto. Ty to máš jako těsto? Já to mám jako lapis, jenom pro info. No ty nemáš resource pack. Asi nemám resource pack ještě já. Dobrý, mám už tam to těsto a jinak koukám, že už ten zombík se teda přeskinoval na nějakou holku. Ano. Která tam dodává teda to těsto. Jo, je to fakt prostě klasický kulatý těsto na donuty, nic víc, protože evidentně ty dropry na to budou dávat jakoby prostě třeba nějakou polevu a takhle, že jo. Pojď na to kouknout. Počkej, já nejde koupím taky že Donut Hole Maker. Jo, se koukni, jakou to udělal v obkličku. To jsou ty právě, jak jsem říkal, že ty konvejery to tady bude daleko větší, jak, no tak to je super. Takže prostě stroj, který ti udělá v donutu děuru. Ale on to dělá jenom některých, hej. Jenom některých to dělá. Jo, jasný. A nebo, ne, ona tam dává to těsto, z toho těsta, to těsto tam samo o sobě furt chodí, ale zároveň, jo, jasný. Tenhle ten dropuje prostě ty s tou děurou, takže máš jakoby dvojitě tečko, jakoby no, chápem jasný. Se. Jasný. Zajímavý, ok, nicméně, ale máme tady super to, že tady máme zároveň i pistole a zároveň i potom nějakou jako automatickou pistoli, no to bude celkem zajímavý, protože to jsem nahoře četl, tak můžete zabíjet svého protihráče, můžete mu krát peníze a když umřete, tak samozřejmě polovina peněz vám zmizne. Počkej, co? Jo, takže Martine, neumírej. No, jednoduše, no. Ale se to bude v pohodě, hej. Jinak nevím, jestli tam teda budeme moci potom upgradeovat našeho zaměstnance. To tady myslím, že něco bylo. Jo, dvojitá efektivnost. Právě. Jasný. A ještě potřebujeme 2500. Myslím, že Martin toho bude mít těch peněz víc než já. Ne, myslím, že budeme nějak tak na stejno. Ježíš, co? Proč jdeš tady? Já mám čokoládovou baseballku a jdu si pro peníze. Tak jo. Zatím jsem dal 120 jenom. Ne! Čekal bych, že počkej, jako... Počkej, ty jsi mi něco sebral? 120 jenom. Aha, tak to... Málo, prosím tě. Nic jsem ti skoro nesebral. Ale... Aspoň, že tak. Počkej, co jste tady o té... Ano.
To je takový ten, jako... jak se to jmenuje? Posypač. Jo, posypka, to je ono. Posypka, no. A Kádeko, je celkem zajímavý, další, že tady máš tři cesty, odkud ta posypka může jako jít, ale nejde z toho ani z jednoho, jo. To je celkem zajímavý, prostě ti jenom to dropuje ty donaty s tou posypkou, nic víc. Taký trapný teda celkem. Jo, ale celkem. Počkej, teda teď otázka. Co budou co? Tady ty zdi? Dobře, tak to je docela velký teda. Jinak by mě zajímalo teda jenom jako... Co mám teďko dát, abych jako získal tolik peněz, protože potřebuji 75 tisíc, jo? Ne, asi to jako v tomhle tom asi to bude jako... Nadlouho, na 100%. Nadlouho. Jako, buď budu teďko šetřit, ale... Jako, nic jiného mi asi nezbyde, jako no. No jako ale to ty... je to docela rychle. Jo, a jo, počkej, co ty máš 25 tisíc, kde jsi to sebral? Na pohodu, ale počkej, teda tady, takhle? Já to vidím na to, že asi Martinovi tam začnu brát ty peníze, protože to je nějaký divný. Nějaký... Ne, ale ono to, počkej, a to by jedou tam ty třpětky? Jo, ale... jedou. Jo, aha. Ale stejně to... máš víc peněz rychlejc jak já, tyjo, co to je? Já taky ne, počkej, proč? Já jsem se teďko taky dal ten upgrade konvejer, aby to jel rychlejc. Upgrade konvejeru. Jako ale zajímavé je, že nechápu, jak to, že to jede takhle rychle prostě tobě, víš co? Já to taky s prominutím asi 30, nechápu, no. 39, počkej, já jsem to k tobě když koukl, teď, co... Když teď jsem to klejmoval víc. 39 tisíc na jednou z ničeho nic. Ale je docela zajímavý, že já tady u tebe třeba vidím jenom kostičky. Dobře. No, já tady počkej. Vidím kostičky a ty donuty. Aha, no ta posejpka mi kámo nejede. Počkej, ta ti nejede. Proč ti jede tady posypka a mě posypka nejede tam? Počkej, pojď se kouknout, pojď se schájí ke mě kouknout. Mě jenom jedou jenom ty donuty. Mě jenom ty donuty jedou. Co? Tak to je skem. To je skem jak hovado. Nebo nejde to tady to ten jelly stuffer? Ne, to není ono. Vidíš to tam? Nejde tam prostě nic? Tak co to je? Počkej, to teda trošku jak? Taky nechápu, teda jako v čem je tohoto jako taková chyba, jako. Jako proto jsem si říkal, no. Jako že proč máš tak jako tolik najednou zničení z peněz. Jo, jak jako, trošku nechápu, jako. Jasný, no, jako tohle to je hodně blbý. Maximálně, že můžu koupit taky tady ty volsy a že, ne, tím to není, že koupím volsy. Ne, to není ono právě. Já jako, taky nechápu, proč to takhle jako... Nevím, ale tím pádem rovnou můžu říct, že Martin vyhrál, jako to nejde jako takhle dostihnout teda. Jo, to já ne, tady... asi tohle to je trošku jako nefér s proměnutím. A tak v pohodě, já se tady prostě budu takhle jen tak sem tam prostě skákat, jo. 50 tisíc už mám, super. A ten Martin tam... Co to je? Za 5 sekund. Co tam máš, Luka? To je ten jelly? Jo, to je ten jelly. To je to želé, tak počkej, já se vezmu peníze aspoň. Ty kokos! Ne, tak ty vole, ty tam... Ne, ale v pohodě. Běž si to koupit taky. Martin to nepotřebuje, já potřebuju havadě. Ty potřebuješ. Přesně dobře. Tak. Dobře, dal jsem si tady taky teda želé, uvidíme, jaký z toho teda budou padat. Oni se jenom to, jako že mají na stranách prostě jenom želé, nic víc, to je zajímavý. No, že to tam prostě vstřiklo ty, to želé. Dobře, Martin. Já vím, znílo to divně, ale prostě, tak to, prostě to tam prostě vpíchne. Já jako, měli se ještě dostávat to, jak Martin začal se z toho vymlouvat. Ne. Vytrženo jako, z kontextu. Ano, přesně tak. Ne, jako, nevím prostě, proč to takhle blbne. Zrovna jako tady u tohohle růžovýho prostě, že to tady jako nepadá, nevím. Možná maximálně napadlo, že vypnu produkci a zapnu produkci. Jo, ne. Zkus to. No, tak stále nic, kámo, stále nic. Furt z toho nic nejde. Je to na prd? No, nefunguje mi to. Je to bugnutý, no. Je to bugnutý. Nicméně, další je, co je za 250 tisíc nějaký cream filler, což teda jakože značí, že v tom budete mít krém. Což jako krémový donuty, to teda jako teda nevím, jako jestli bych v reálu jako jedl. Jako plněný, víš co? No hele, jako nemusel by to být špatný. Jako nevím, já si jdu pro nějaký peníze. Ano, v pohodě. Děkuji. Na pohodu.
Já prostě jako budu tady asi takhle chodit sem tam, jo, prostě jednoduše. Ale vlastně můžu udělat to, že Martina přetáhnu tady tohoto baseballkou a bude to. Žádný takový. A Martin bude o polovinu peněz mít. Ne. Kolik je? 250, ty vole. Tak počkej, tak si vezmu pistolku. Je to tady ta pistolka, kterou jsme měli taky už v jiných těch tycoonech, taky si ji pamatuju. Jasný. Máš už ji taky koupenou, nebo? Jo, mám. Počkej. To je co je? Jak to proletěl? Au! On to proletá? Ano! Aha, já v pohodě, že má tady sklo, ne? On to projítává, dobře, tak nic, no. Ale ubral jsem mi 2,5 lápek, myslím. Jo? Počkej, kde je tamhle? Je! Se snažím aspoň něco, prostě, už tady prostě čekám na ty peníze. Tak to žádný takový bodyguard. Cože? Ne, počkej, a teď to mě zajímá, jestli tam já přijdu. A instantně po mně půjde, nebo ne? Počkej, 250, tak já si nejdřív koupím tam tu věc, jo. No počkej, už jde po tobě, bacha! Počkej, už instantně, co? Počkej, kupuj to. Dobrý, mám krém už. Kde je bodyguard? Za tebou. Co? Mohu tě zabít, kámo? Ne, nemohu. Počkej, co? Jak úplně instantně po mně... kámo. Můžeš ho zabít? Ne. Co to je za skem? Proč jsem tak znevýhodněnej lidi? Proč mi tady No ale kámo. Tohleto je hodně blbý. Co je tohleto za blbosti? Kámo ne! Já nemůžu ani koupit toho jedno... Počkej, co to? Pojď do mě. Jako jediný co mě... dobře, takže mě napadá, že maximálně já si dám game mode a zabijem toho zombíka dementního. Ej! A je to hotový. Tak dobrý, takže zombíka nekupovat, chápu. Ne, prostě to nemůžeš nikam vůbec jít, nic nemůžeš vlastně ne, dělat. Ne, asi to je strašný. Já prostě instantně se spavnu a už tam po mně běží, prostě co? Jak pochopil, kdyby byl u nás, jako jo, jako prostě jako, tam vlezeš. A to je všechno, a jako když prostě po tobě jdem, tak to je na prd. Takže boha. Koupím upgradey. No já mám za 500 000, no, jako to je jako fakt super, no. Jako, jak, počkej, tady byl ten donut ještě s tím krémem, ukáž, jak to vypadá. Jo, počkej, já to tady taky musím, já to mám tady taky myslím, že ten glazer, takže počkej. Já jsem tady to vidím, že tam je jakoby ten krém, viděl jsi to. Co to je? Strany. Co? To pojď sem. Co to letí? Letí? To letí! Já už to vidím! Co to? To letí! No to vytáhne nahoru a lítá to tady do kolečka, co to sak... Nejde takový ten provzdušňovač těch donat. Ne asi! Aby byly více... měkké, chápeme se. Na šťavnaté! Ano. Já si tady u Martina vezmu nějaký peníze. Ano, klidně si vem. Protože... Nejsi... Edible flakes. Co jsi to... Jak je... Co? Co jsi tam dal? Další jsem... Počkej, co? Tohle to jsou edible flakes? Gold flakes? Jo? To je šíleně obří tohleto, ty vole. Ne, počkej, asi. 2 miliony, už mám, tak já si jdu něco koupit. Ne, asi běž. Jako teď to jde hodně rychle. Pojď se kouknout ke mně, jak já to tady mám úplně totálně pomalý, jak hovado. No jako tam hlavně byla nevýhoda to, že ti nefunguje ten sprinkl, to je jako pěkně na prd. To je hrozně na prd, ty krásu. Teď jsem to tady taky nakoupil, už to mám taky tady trošičku rychlejší. A ten sprinkler, no furt nefunguje, nic mi to furt neustále nedává, nevím proč. Jako, a ne že ne, ale nepřijde mi, že by to bylo nějaký extra rychlý, tak jako to je u tebe. Pojď se schválně kouknout. Co to je, kámo? Pojď se fakt kouknout, jak to je pomalý. Nepřijde ti to? Ne, jo, tady už to vidím, jak je to rychlý no, trošku. No, teď už to jede. Já jsem se koukal tam na začátku. Upgrady. Máš ty upgradey? Jo, mám právě většinu upgradeů už koupenou právě, no. Jačko, tady jdu jen koupit ještě toho rychlejšího zaměstnance, to mám. Jo, tak toho si kup, hlavně. Tady už jen koupím ještě nějaký teda dodatky, tohle já to mám. Já už teď asi pojedu na trať, no.
OK. Jakože nechci nic říkat, ale Martin, za chvilku, ty říká, já jsem ten to má za chvilku jako hotový. Já ne, asi. Chudák s 5 milionama. Ne, asi prostě... Tady pan Václav jako není zrovna. Co to je? Co? Pojď co máš zase? mám duhovej donut. Ty máš duhovej... Počkej, ty už jsi koupil to finále? Ne, ještě potřebuju nějakých 25 na to. Na finále. Ty máš duhovej donut? Tam vzadu. Ukáž. Kurňa, ne, kámo! OK, takže... Tep Martin. Mě to tam vcuclo úplně totálně. Jo, tady je duhovej, nice. To je hustý, jakože to takhle jde jako samostatná linka, ty krásou. Ne, asi. Zajímavý, a teď, když krásou. Počkám. Počkej, já si vezmu, jaký tady čornu je, co jo? Už si můžeš vzít. A... Ne! Martin, k tobě! Martin tam taky byl letko staknutý. Já potřebuji 10 mega, abych měl aspoň to, abych si mohl vzít tamto. Taky ten duhovej donut, abych tam měl. Jo, tak si vezmi duhovej. Boha, to je hrozný, dej to, že já takhle musím tady prostě škemrat u Martina. Ach bože, duhovej donut, oh nice, paráda. A můžu koupit i tuhotu pistoli? Jo, můžu, nice. Kup pistoli. A tak dobrý, jak to tam vypadá u tebe, teda už to máš koupený finále? Počkej. Jo, teď mám tady. Finále. Ano, Martin vyhrál, logicky, když mě to tady dává jenom 1 milion teďko. Aha, tak já jsem si myslel, že to bude nějaký cool item a koukni se nad mojí továrnu. No, máš duhu, tam koukám, no. Mám duhu. Velmi, velmi zajímavé, počkej, schválně musíme... Mám. Tohleto. Jakože nedává to teda moc velký damage, abych se přiznal, teda jako... Čekal bych teda něco lepšího. Jako dal jsi mi... Jako měl jsem jedno hápko, no. Aha, no. No, nevadí. Okej, okay, nicméně, Martin má 30 milionů. Počkej, 21, tak to nejde tak zase pomalý. No za chvilku to máš? Jo, normálně já jsem si myslel, že to tady ještě ukončím, a ne? Já si budu moct taky vzít svůj vlastní duhu lidi. Tak parádička. Aká teda bez těch třpitek, nebo co to tam je, ten sprinkler. A je to tam, taky jsem si to koupil. Aká to teda nic neukázal. Počkej, kde mám tu duhu? Kámo, tak tu... To je skem jak sviň. Čum, já tu duhu tam nemám. A to jsem si koupil. Ne. Já zrám. Kámo, ne. Běžte pryč. Kámo, ale to nejde zabít. Prostě co to je? Já tady... Nechci mi říkat, ale Jak jsi nakoupím ty bodyguardy, oni nic nedělají. Ne, já totiž musím přijít k tobě. Já vím, ale jakože i tak, jako aby mi pomáhali třeba aspoň něco, nebo... Ne, počkej, já musím... Proč mě přijde, že ty moji bodyguardi jdou po mně taky? Co to je za skem, lidi? Vy si nakoupíte, ty kráso, ono to jde ještě po vás. Ne, asi. Co to je? No, nicméně, uděláme to jednoduše, dáme se zase Game Mode 1, aby tady po mně to teda nějak nešlo. Myslím si lidi, že tady to dneska ukončíme, doufám, že to ten donatovej tycoon líbil, když to teda byl ten pěkný skem vůči mě, ale nevadí, prostě, ten růžovej byl prostě znevýhodněný jak hovado teda, no. Asi tak, stává takže se. Asi tak, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.